Tak Mara Pecková, to samozřejmě všichni víme, že je v podstatě geniální zpěvačka a jednou se o ní budeme učit samozřejmě v dějinách hudby, možná už teď, ale vlastně to, že ta kniha vznikla, to byl nápad paní Peckové, která mě oslovila, protože vlastně ona si tak trošku stěžovala, že všech, když dělá rozhovory do médií, do novin a tak dále, tak se jí většinou ptají na věci, které buď s hudbou nesouvisí, nebo se jí ptají stále na to samé, to znamená osobní život a tak dále a tak dále. A já jsem s ní taky jednou udělal rozhovor v rámci jednoho plátku a v tom rozhovoru jsem tehdy poměrně dost trval na tom, že se chci věnovat pouze hudbě. A což je dáno i tím, že já jsem se hudbou dost zabýval a vlastně taky jsem trošku hudebník, řekněme. A tak jsem si udělal rozhovor čistě o hudbě a teď se teda ten se vydal v Literárních novinách tehdy. Načež se ukázalo, že rozhovor měl ku podivu velký ohlas a paní Pecková se mi sama ozvala a řekla: OK, chci s váma napsat knihu, vy jste první, kdo neustále držel téma hudba. Takže v podstatě tato kniha vznikla tak, že sice se tam dozvíme hodně o paní Peckové, o jejich názorech a tak dále, ale dozvíme se tam hlavně i takový problematický, i takový věci typu, které jsou vyloženě z oboru. Jo? A mým úkolem bylo vlastně ty oborové problémy, to, jak vůbec funguje nejenom hudba, ale jak funguje operní zpěv. Mým úkolem bylo převést to do, pokud možno doufám, čtivé podoby, aby vlastně čtenář, když jde na koncert vlastně, řekněme, operního představení, aby vlastně měl představu, co všechno je za tím, když on sám vnímá, že sedí v publiku a to je všechno, co vnímá, a mým úkolem bylo trošičku ukázat vlastně, co za tím vším je. A druhá linie té knihy je vlastně podívat se i na to, jak to prožívá sama umělkyně. A to třetí, co mě zajímalo, protože já se tomu dívám, že prostě Dagmar Pecková je genius. A mě prostě zajímalo, jak ty věci vidí jako člověk, který opravdu je tak vrcholně talentovaný. To znamená, že dost často její pohledy byly jako nekompromisní, protože ona jde jenom za kvalitou. Jo? A mým úkolem teda taky bylo pokusit se vlastně představit čtenáři, co se vlastně myslí kvalitním provedením, co se myslí problematickým provedením a tak nějak obecně se o tom bavit, což byla ta výhoda v tom, že vemte si, kdybych dělal třeba rozhovor s jaderným fyzikem, no tak ho asi těžko udělám, protože nejsem jaderný fyzik, ale ta výhoda byla právě ta, že jsem vlastně svým způsobem hudebník, takže jsem byl vlastně na jedné lodi, takže takhle to vzniklo. No, ona dokonce nesouhlas má ráda. A díky tomu, že vlastně nesouhlas vyhledává a vždycky k A hledá to B, tak samozřejmě může vzniknout kvalitní rozhovor, protože rozhovor, kdyby si dva lidi notovali, by možná nebyl úplně zajímavý.